Starobylý rituál zarážání hory slaví v Moravském Žižkově na dvakrát. Poprvé tradičně ve Vinohradech, tedy na místě, kam obřad patří. Podruhé jej zdejší mužácký sbor předvede v agrární čtvrti, kde se sejdou všichni místní a kde poté následuje pestrá zábava. Mužácký sbor se nejprve sejde ve Vinohradech, kde zarazí horu a kde zaspívají tradiční písně. Poté se přemístí do agrární čtvrti, kde rituál zopakují také pro ostatní obyvatele Moravského Žižkova. Tak zarážení hory tady bývalo vždycky jako ještě za první republiky a za minulé století a tak dále, ale komunisté všechno potlačili. A snažili jsme se na to jako taková partia mladých ženáčů v té době, v těch 80. letech na to navázat a první zarážení hory vlastně bylo v roku 88, kdy jsme se jako mladí mužáci a chlapi vinaři a muž, tenkrát začínající mužský sbor, domluvili a udělali jsme první zarážení hory. Jakou podobu má ten obřad dneska? No dneska už je to trošku inačí, řekl bych, teda jsme prostě jen chtěli zarazit horu, že si zavoláme nějakou cymbálku, sejdou se chlapi, sejdou se vinaři. Trošku nám to nevyšlo, nám teda jo, jako chlapům, těch vinařů tam došlo málo, bohužel, no, ale stalo se, no, tak pak byla nějakou dobu přestávka, no a pak jsme začali s tou tradicí asi, neřekl bych po kolika těch letech, to už si nepamatuju, ale podobně asi jako dneska, to znamená, vyjde se nahoru k vinohradům, tam se dá vlastně to horenské právo, zvedne se, jo, který má obsahovat tu kytičku z toho polního kvítí, kde by mělo být všechny druhy polního kvítí, včetně bodláku, ten nesmí chybět. Jo. No a jak vidíte, tak tam visí hrozen, bílý, červený a flaška bílého a červeného vína. Takže zarazíme vlastně tu horu, postavíme to právo horenské, zaspíváme, a dnešní podoba je teda taková, že v podstatě tohle to děláme tady znovu, kde se to horenské právo přečte, tak jak jste měli možnost do předtím vidět. Nyní se to v podstatě láska k folkloru jako taková a udržení toho, co tady bylo. Jo, právě proto taky vznikl náš mužácký sbor, který vlastně tady kamarád, z jeho popudu to vzniklo všechno. No a trváme už kolik? 35 roku? 82. 35? No, 35 let už jsme tady jako a zpíváme a snažíme se vždycky, protože většina z nás i vinaří, tak vlastně tuto akci dává takhle dohromady, znamená vinaře a zpěváky. Tradice. Tento středověký obyčej je komornějšího rázu než například oslavy vinobraní. Klade důraz na samotné pěstování révy vinné, vinohrady a samozřejmě na práci vinaře. Zarážání hory je vlastně taková oslava vína. A jak se daří vínu v Moravském Žižkově? Jaká je třeba typická odrůda? Těžký boj. Tak typická odrůda, tady býval Portugal, svatovavinecké, frankovka, veltinské zelené, rolandské bílé, jako jo. Ale dneska, proto je sami vinaříme teda ve většině trošku, už máme několik hektarů a vytláčejí to moderní odrůdy typu, já nevím, Hibernalus, Oralisu a tak dále, ale pořád tady přetrvává ta klasika, portugalské modré, svatovavinecké, frankovka, Zweigeltrebe a z bílých odrůd jednoznačně Miller, Riedlingrinský, rulandské bílé, Sauvignon, veltlínské zelené, jo, to je nejrozšířenější odrůd tady pořád. Jako. Je to vinařská oblast. Náležité velkopavlovické oblasti, Bílovice, Pavlovice a Kobylí a tak dále a prostě patří to sem. Jinak naše obec vlastně má 220 a několik let, nevím už, ano, nejmladší obec na okrese Břesla, takže i to vinohradnictví je tady
relativně mladé v plenkách, jo, vidíte tady tu oblast, toto je jedna z nejstarších vlastně částí těch vinařských. Habáni templáři. Ano, tady nebyli habáni templáři, přesně tak, jo, takže se snažíme všechno to, co ty ostatní obce okolo mají, už jakože automaticky tak nějak dohnat tím naším nadšením a tou naší prací. Následující zábava v agrární čtvrti měla všechno, co k takové oslavě patří. Dobré víno, grilované prasátko a samozřejmě cymbálovou muziku. Organizátoři za ta léta už zkrátka vědí, co k dobré akci patří. Obecní úřad se zapojuje tím, že chce podporovat tyhle akce a proto zabezpečuje technické zázemí pro jakoukoliv v podstatě kulturní akci u nás v obci. Kdo akci organizuje? Přímo akci Zarážání hory organizují vinaři v podstatě s mužáky, protože to patří, víceméně mužáci jsou všichni vinaři, takže to mají takhle spojený.